Pozvání do studia Ponte Reports dneska přijal manažer statku Oblík, Michal Zachariáš. Dobrý den. Dobrý den. Nejprve si řekněme, že statek Oblík leží na vrchu Oblík, naproti, prakticky naproti vrchu rana a je to uloun. Je to tak. Kdy se začala zhruba psát ta současná historie statku Oblík? Současná historie jako naše, kdy jsme se vrhli vlastně se s agroturismu, se začala psát přímo minulý rok, kdy jsme to vlastně spustili, kdy jsme dostali veliké skvělé zpětné vazby vlastně od hostů, takže vlastně minulý rok agroturismus, léta předtím vlastně to jelo ještě jako klasický statek, klasická farma vlastně pouze bez ubytování, pouze vlastně farmářské činnosti. Ještě než se dostaneme k té současnosti, mm. tak ten objekt jako takový, toho statku oblík, z jakého je roku ten, protože ten tam stál už poměrně dlouho. Stál tam dlouho, nechci vám střílet přesně rok, Bude to, je to století 20. samozřejmě, bude to kolem 1920, určitě to má velikou historii, o té bychom si mohli povídat určitě dlouho, protože tam jak okupovali Němci, vlastně jezdili na oblík, vytahovali si nahoru radary a takhle různé věci, takže to staveniště nebo ta budova jako taková už tam má minimálně určitě 80 až 100 let. Jako. No, a jak těžké bylo z toho, nechci říct původního stavu v roce 1922, ale z takového toho, protože to tam dlouho chátralo, tak mm -hmm. jak těžké bylo z toho udělat ten statek oblík, který vidíme tam dneska? jako Tahle otázka by vyloženě nenáležela na mě, protože vlastně ta rekonstrukce toho statku trvala už minimálně 10 let. Podívalo se na tom x ale víceméně největším... Zastáncem té, této stavby byla paní Tykač, která si to vlastně celé vzala na starost. Celý ten vizuál, který teď vidíme, v jakém stavu ten statek je, tak to udělala vlastně paní Tykač. Nechci střílet, že si to bylo pět let, sedm let, trvalo to určitě hodně let, hodně investic, ale prostě jde o to, do jakého stylu se to posunulo momentálně teď. No. no a jaký byl tedy ten původní záměr s, to, s tím statkem Oblík? Protože vy jste to řekl, že teď tedy ta agroturistika mm -hmm. poslední nějaký dva roky. Ale jak, jak to bylo tenkrát, nebo třeba před těmi osmi, sedmi lety? Mm -hmm. tak záměr statku byl víceméně, víceméně daný jako klasický statek. Měla se vlastně cenoseč, v tomhle případě na statku oblíky vlastně výrobna sírů, dojírny a tyhle věci. A tenhle ten progres tam celou dobu vlastně jel. Dojeli se ovce, dojeli se krávy, vyráběly se síry, tvarohy a tak dál. Jenom bohužel v tomhle prostředí, v kterém jsme na tom Lonsku, je to nejsuší oblast, je tam kyselý vzduch, kyselá voda a všechny tyhle ty věci souvisí s nákladama které se bohužel začaly přeupovat do takové výše, že se musela najít nějaká jiná cesta. A jelikož jsme u vyhaslého vulkánu, tak to bylo jasné, chráněná krajina, oblast. Teď se, se ještě dostaneme, nicméně jak je těžké v uvozovkách jako prodat to konkrétní místo, protože těm severním Čechám, že jo, hmm. pořád je to lounsko, ale i jsme na tom Mostecku, tak ty lidi jsou taky jako skeptičtí. Tak jak si myslíte, že je jako geograficky jako dobře umístěný, nebo geograficky umístěný? Jako ten statek? Jako ten statek? My máme velkou výhodu, že opravdu je odsazený od celnic, od měst a vlastně máme k dispozici 200 hektarový pozemek Okolo, tudíž vlastně lidi, co k nám přijedou, je to hrozně jednoduchý, si k nám jedou odpočinout. Máte tam klid a máte hlavně pocit, teď když se to dalo do, té, do toho stavu, v jakém to je, máte pocit, že jste nejste v České republice. Je to celé udělané do toskánského stylu, prostě přijdete a najednou máte pocit, že jste jinde. To je to, co táhne i ty lidi z Loun, i z Mostu, i když jsou od nás kousíček, protože přijdou a najednou zjistí, že jsou úplně nikde jinde. A to, Aha, je, to je pro nás vlastně to důležité a je ta energie, ty říkám energie, moc na to já nevěřím třeba, ale něco takového mezi námi je a opravdu ten vyhaslý vulkán Oblík, to je velký tahák. Minimálně tam prší, energie tam na vás působí úplně jinak, jinak se tam lidi vyspí. Takže. Jde mi o to, že asi lidi z Loun nebo z Mostu tam třeba přijdou, budou tam využívat ty služby ten den, ale asi se tam těžko jako ubytují, jo. Takže většinou tam asi budou ubytovávat lidi, kteří přijedou, já nevím, třeba z Plzeňska nebo od někud. Hmm. Tak myslela jsem to v tomhle pohledu, jako jak jim v uvozovkách právě prodat ten produkt, jako je ten statek oblík, protože by z Plzně mm. měl někdo přijet dolů. Jasně. Z našeho, z našeho hlediska je to i v druhém, v druhém apartmánu, protože takovýhle apartmány taky jen tak nikdy nenaleznete, jsou dělané do přírodního stylu. Další tak jsou vlastně zvířata a veškeré naše aktivity, ať jsou to aktivity se zvířatama, s potravinama, s výrobou sílu, můžete se tam zkusit opravdu hodně věcí. A tyto aktivity jsou samozřejmě rozdělené na aktivity, které můžou mít pouze hosti statku, kteří tam přespí, ale jsou tam i aktivity, které můžou zažít hosté, kteří přijdou separát po cestě nebo cokoliv. Ať jsou to i cestičky, prostě kvízy, kvízy, které vlastně vyplňujete během cesty na oblík, máte tam informační tabule, které my spravujeme, prosekáváme vám ty cesty, prostě aby ty lidé tam mohli chodit, aby ta turistika i pro ně byla skvělá, aby mohli i na kolech jezdit a tak dále. Všechny tyhle ty věci jsme schopni poskytnout. Jak cykloturistiku, půjčujeme kola a tyhle ty další věci všechno máme. Takže, Takže, jaká zvířata tam všichna jako chováte? Momentálně tam máme ovečky, k ním samozřejmě berany, máme tam dva malé poníky, Elišku a a máme tam kravičky. Teď zrovna i ta látka, protože se nám narodili. Te látka. Takže tyhle čtyři druhy momentálně. A co se týče těch sírů, tak uhum. vyrábíte ovčí i kravské síry? Přesně tak. A jak, jaký je v tom třeba rozdíl? Jaký, proč bych já si měl koupit kravský oproti ovčímu, anebo naopak? A rozdíl je v tom asi úplně základní a to je pro lajka, když bych to řekl takhle, tak je to odr toho síru. Jo, kraský síry, na ty jsme zvyklí, všichni známe vlastně i známe Goudu. U nás se vlastně vyrábí hlavně Gouda, což je vlastně velice příjemný. sýr dá se použít úplně do všeho. Co se týče ovčího síru, vyrábíme uh, víceméně jenom Pekorino. Uh, nevím, jestli vy třeba znáte Pekorino, no, ale no. Uh, tvarově konzistenčně všim je podobný. Goudě klasický, akorát už ten oder, ten ovčí sýr je prostě trošku jiný. Ne, všichni lidé ho mají rádi, ale je zase třeba za mě je to zdravější verze trošku jako oproti tomu kravskému. A i, i, na té chutí, když teda si odmyslím ten oder, tak mm. je to poznat, poznám podle chutí? Je chuti. to poznáte, poznáte stoprocentně, prostě ten ovčí sýr je, jiný, ne, nedá se to moc specifikovat takhle jakoby chutevě, protože ono, máte třeba i sýr z roku 2019, 2020 a tam už se taky mění ty chuti, tím jak dlouho zral a tak dál. Kde tam chováte ty ovce a ty krávy. A jak je to vůbec jako náročný? Náročný je to, vlastně máme baču, samozřejmě, který se stará o tyhle ty věci. Máme veterináře k dispozici všechny tyhle ty věci. E, přes zimu jsou ovečky, jediný ovečky jsou vlastně zazimované a kravečky, ty mají vlastně svoje stany, svoje budovy, případně jinak je to vždycky na pláních a pase se to na polích. Takže vlastně přes léto je to hezké, nebo i přes to jaro, když lidé přijíždějí, vlastně jsou tam ty ovečky na těch pláních. My pro ně máme, jak jsem zmínil, ty aktivity, i třeba, že hledají stádo hrou a takovéhle různé věci. Tak ty krávy, ty asi mají jo, nějaký svůj stán. Mají svůj stán, stán, ale k němu mají minimálně většinou 20 hektarovou rozlohu, po který jsou ty kravičky vlastně rozlezlé. Můžete se tam vlastně na ně přijít podívat. My vlastně máme i aktivity, že i vás vezme bača, můžete si i zkusit tu práci. To je taky pro lidi zajímavý málo, kdo si může přijet na statku a opravdu, neříkám teď třeba vyloženě jít jenom kydat hnuj, ale prostě je tam hromada drobných vrací, kterými ty lidi necháme zkusit, aby viděli, jak to opravdu na tom statku funguje. Tak stádu kráv asi těžko budete někde honit tady po kopcích? Ale ovečky ale jsou super. Máme je, tam, máme je tam vychované tak, že vlastně my se k nim chováme opravdu s takovou láskou, že se nebojí lidí, což je u nás uh, skvělé. Normálně bych si asi netroufil třeba vzít malé dítě úplně mezi 100 ovcí, když to řeknu takhle, ale ty naše prostě princezny, když to říkáme takhle, jsou už tak hodní a naučený na ty lidi, že opravdu jim nejmenší děti, dvou, tří letý děti, tam berou za ručičku, jdeme s nimi mezi ovečky, oni jim z, ruky lížou. Je hrozná výhoda, že ty ovce vás nepokoušou nebo něco takového. Já třeba tvrdím potom, co jsem se s nima naučil, že jsou jak řeka. Když si stoupnete na planinu mezi ovečky a zavoláte si, ať máme jakýkoliv možnosti přes kýbl si je zavolat nebo tak, a oni na vás vyběhnou ten dav. Není to úplně příjemný pocit, když to vidíte, ale oni vás řeka. Oni se bojí o tolik víc než my, že prostě vás maximálně škrtne na a běží dál. On se říká, že to je takový ta, ta nejlepší přírodní sekačka ovce. Tak, tak. Takže třeba kam všude vy jako je můžete hnát ještě? My to máme vlastně daný úplně jednoduše. Máme vlastně pozemky, které jsou vhodné pouze na výpasy a máme pozemky, které jsou vhodné pouze pro seč. To je dané, ať je to pozemek HKOčka náš, jo, mají ty pozemky nějaké samozřejmě směrnice. Takže ty pozemky, které musíme vypásat, je to prostě tak dané, na to samozřejmě dostáváte nějaké dotace za to, že to pas, pasou ovečky a ne stroje. Navíc jsou to místa, kam se stroje nedostanete. To je vlastně velká výhoda u těch ovcí. Dávají se hlavně na tohleto a je to víceméně většinou okolo toho oblíku, takové ty svahy a tak dál. Psa máte samozřejmě taky. Tak. <laughs> Co máte za psa? Je k tomu nějaké konkrétní plemeno? No? Uh, musím... jsou k tomu konkrétní plemena, vlastně, ale může se uh, používat border kolie. Borderky vlastně používají nejvíc. Já osobně mám Jacka Rasla, Jo, když vám to řeknu takhle. To je, hyperaktivní. je hyperaktivní. ale my už k těmhle těm ovečkám právě nepoužíváme psa, což vlastně e, není úplně zvykem. Bačové buď používají vlastně psa, nebo i nahánějí ty ovečky, ty velký stáda i dneska na šterkolkách, že jsme v moderní době, což já bych třeba úplně nechtěl, protože vám samozřejmě zase těma má dělají nějaký prostě nepořádek na tom okolí a tak dále, ale my nepotřebujeme ani jedno, protože máme naučený takhle. Přijdete za něma, my tomu říkáme takzvaně na kýbl, nasypeme jim trošku, my máme dobrutky pro ně, Vy si Stačí, aby jedna ovečka za pak za ní jde celý dáv. To je vlastně hezký, proto se jim asi říká hlavně ovce. I se to Stálecí. aplikuje občas na lidi, jak známe. Je to z toho důvodu, vy vlastně, když to řeknu, obala mutíte jednu, jednu přesvědčíte o tom, že vám může věřit a může jít s váma a jde, jde s váma celý dáv. Jak početné stádo máte ovcí? Teď tam máme nějakých 130 tovaček. Měli týče jsme týče jich krav? samozřejmě mnohem víc, hmm. ale teď jsme to snížili prostě. A co se týče krav, těch máme 12 krav a telátko. Já vím, že dřív jsem tam vydávala i koně. Měli jsme, teď máme jenom poníky, malý Eliška a Oskara, měli jsme ještě splitku větší, ale to je Polářka a Jelářka zase Paula. Jak když si budu chtít třeba vyzkoušet výrobu síru, je to hmm. možné u vás? Přesně tak, máme na tohleto nastavené kurzy. To je vlastně co se týče rámce těch aktivit. Máme vlastně kurzy, jsou to kurzy buď pro rodiny nebo pro jednotlivce. Nejenom, že vy si ten sír u nás uděláte, může se to hned dát, odvést, ale my vám ještě v rámci toho kurzu dáme vlastně sebou potřebné, když to řeknu, potřebné drobnosti a věci, abyste si ten sír mohla vyrobit doma sama v hrnci. Takže my vám dáme to know-how, dáme vám k tomu, když to řeknu, ty chemické preparáty, kterých není moc, jsou to vlastně nějaké tři složky, které se přidávají vlastně do toho pasterizovaného mléka. A na bázi toho si to pak můžete udělat doma, nemusíte nic chánět. My vás to naučíme, dáme vám to na how odvezete si to domů, ale ještě vám dáme věci k tomu, abyste si to mohla udělat doma v hrnci. Není to nic složitého. Teď jsem se chtěla zeptat, jak je to náročné vyrobit si sír? Není to úplně Ať už tak... doma, nebo třeba u vás? Není to úplně tak složité, najdete spoustu vlastně know-how na internetu a tak dál, ale furt je to něco jiného, když to s váma udělá člověk, který to dělá roky, řekne vám, na co si je hlavně dávat, v jakém momentě pozor, prostě a my vám hlavně k tomu dáme potom ty látky, z kterých si to můžete vyrobit. A ty se v takhle malém množství taky nes neschánějí úplně dobře, což je výhoda. Vy skončíte tu výrobu, máte svoje série, dostanete od nás všechno k dispozici a můžete si je vyrobit doma a už víte, na co si máte dávat pozor. Takže my vám opravdu dáme to know-how, který je vlastně dneska k nezaplacení, tu praxi. A už si to pak můžete dělat sama. Je to jenom o sírech, nebo tam třeba i jogurty? Přesně, když vám to řeknu takhle, tak vlastně z toho pasteurizovaného mléka, z těch základů, co si u nás v tom kurzu lidé můžou vyrobit, budou čerstvé síry, tvarohy, případně vlastně jogurty. Jo? A zase dá se to dělat s příchutěma, s drobnostma, olivový, pažitkový a tak dále. Když budu trvat na čerstvě dojeném mléku, tak... Dostanu od vás i čerstvě nadojené mléko? Čerstvě nadojené mléko, jo, i ne. Jo, záleží zase na zvířátkách, na časech dojení. Tohle to všechno si vlastně člověk domluvá, vždycky v ty kurzy den předem se to domluvá, nebo dva dny předem. To je vždycky vlastně na internetu najdete, jak, jak často se to dělá třeba v týdnu, kdy musí člověk přijít a domluvit. A tam si vlastně řekneme všechny tyto informace. A jsou Já, ty kurzy i pro širokou veřejnost, nejen pro. Ty, přesně, kteří se tam přijdou ubytovat. Přesně tak, jsem schopný ty kurzy udělat i pro širokou veřejnost. To by ne neměl být jakoby problém. Kolik by tak mělo v té skupince být lidí? Spíš bych to řešil, kolik maximálně může být v té skupince lidí. Zaprý se budeme zase odvíjet od toho, jaké budou pandemické rozkazy našeho státu, případně vlastně v té naší místnosti, aby si to ty lidé užili, aby opravdu ten jeden člověk nebo ty dva, co je v tom budou školit, aby na všechny měli čas, tak je to 6 až 8 lidí maximálně. Takže bych to bral třeba dvě rodiny pohromadě, že můžou být. Ale samozřejmě jsme schopni to udělat i pro jednoho člověka separátně, to není vůbec problém. Co tam ještě pěstujete? Kromě toho, že tam chováte tady ovce, krávy, poníky, tak pěstujete tam něco? Nemáme, máme vlastně vinařství, máme vlastně víno, který vlastně zpravuje vinařství v Třebilicích. Takže vlastně ty se nám starají o víno. Jinak tam vlastně, co se týče jako plodin, jako takových, sklízíme vlastně seno. Jedeme seno seč, jinak se tam vlastně nic nepěstuje teď konc. Vy jste už zmínil tedy vinařství Třebívlice. Já mm -hmm. jsem chtěla říct, že vždycky to tam bylo známé tím, že opravdu tam jste dostali jenom ty regionální produkty. Takže i touhle cestou jdete. Přesně tak. I vlastně veškeré produkty, ať se to týče jídla, ať se to týče veškerých potravin nebo čehokoliv, co budeme prodávat, i vlastně už to tak máme nastavené od minulého roku, že když se u nás někdo ubytoval, dostane v rámci vlastně toho ubytování takzvaný velkam balíček. To jsou vlastně jakoby základní potraviny, v tom, v tom, je třeba farmářské vejce, farmářský mošt, e, máslo, síry od nás, takový základní balíček, prostě co dostanete a jsou to opravdu jenom lokální suroviny. A je to z toho i důvodu, že vlastně veškeré naše apartmány jsou tvořeny, dá se říct, skoro jako plnohodnotné byty. Máte tam kuchyňku svoji, máte tam svoji toaletu, svoji sprchu, postel, zázemí, postel, všechno, takže si můžete vařit. Můžete si vařit na venkovní kuchyni uvnitř. Proto i vytváříme ty základní balíčky, který už dostanete od nás do ledničky, máte tam ten čerstvý chleba, vajíčka, tohle to a všechno je to vlastně farmářského typu. A co všechno, tedy já když teď přijedu na statek oblík a budu se tam chtít ubytovat, mm -hmm. tedy, tak co všechno já, mi tam bude nabídnuto? Víceméně to, že se ubytujete, i kdyby třeba jenom na dvě noci nebo na něco takového, tak jak říkám, dostanete k tomu ten velký balíček farmářské potraviny. Dále vlastně, když skočíme do léta, můžete používat venkovní bazén, který tam je vyhřívaný, Máme tam k dispozici jezírko, do kterého se dá posadit a rozjímat. Máme k dispozici vlastně kola, které vám můžeme počit. Máme k dispozici piknikové koše a piknikové sety. Máme místečka udělané, které jsme opět tím, že vlastně upravujeme tu krajinu, tak jsme vytvořili místečka kde si lidi můžou roztáhnout piknikovou deku, od nás dostanou kompletní piknikový koš se vším, a jdou. Takže se je tam spoustu těchto aktivit. To samé třeba pony tracking. můžete se jít s malinkým dítětem projít na poníčku, ale když se nebudete chtít projet, protože dospělý se na něm neprojede, máme poníky naučený jak na vodítko, takže oni musí chodit na procházku, můžete jít na procházku s poníkem. Prostě. A ještě k tomu budu mít nějakého asistenta? Nebo nebudu... Přesně tak, ne, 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 budete mít normálně asistenta, samozřejmě bychom nepustili samotného a až teprve v případě, že byste se na to cítila, tak si můžete a on bude vlastně s náma chodit. Takže... Já, já vím, že tam je taky třeba posilovná. Tak. Co? tak co, co, je to ještě? To je, to je, vlastně poslední věc, kterou jsem vám nezmínil, posilovna. Jo, že vlastně ta je pro klienty, opravdu jenom pro klienty, co se ubytují čistě. Jak bazén, posilovna, jezírko, to jsou vlastně věci, které jsou, když to řeknu, z vnitřní strany toho statku, ke kterým se nedostanete, pokud se vlastně neubytujete. Ještě co tam máme, asi jako jiný, oproti jiným statkům, vytvořili jsme vlastně dětské hřiště vevnitř a venku. Tudíž vlastně i když venku prší nebo cokoliv, máme plný přechod udělaný z venkovního do vnitřního prostoru. Ten vnitřní prostor je vybavený dětskými typíčkami, pastelkami, hračkami, úplně všem, že opravdu ani ty maminky, když to řeknu na si nemusí brát hromady věcí pro ty děti. Všechno jsme schopni poskytnout na místě. Většinou je to i tak, že oni tam s těma dětma přijdou a pak už ty děti jinam nechtějí. Protože je to fakt plná místnost hraček, je normálně designově udělaná, mají tam i takové ty kuličky, cokoliv. Takže prostě děti si přijdou na svý, rodiče si přijdou na svý, jsme případně i schopni dělat babysitting. Tudíž vlastně můžou tam ty děti v uvozovkách odložit, my na nějakou časovou dobu my je necháme pohlídat, ať jsou to studenti ČVUT nebo cokoliv. Co dnešní zákazník vyhledává? Co, co dneska chtějí lidé, když přijedou k vám, tak co tam především prostě chtějí? U nás opravdu z 99% chtějí vlastně ten klid, a ten úsměv, když to řeknu takhle. My i vlastně, co se týče zaměstnanců, se snažíme fungovat tak trošku by, jinak, bych řekl, protože já bych tam třeba nestrpěl nebo bych tam nechtěl zaměstnance typu, kteří chodí od výplaty k výplatě. Na to my si na tom statku nehráme, protože ať jste tam zaměstnaná, když vám to řeknu jako vedoucí sídár nebo cokoliv, jak už jsem zmínil, ten statek je jak živá bytost. Neustále se na ně musí pracovat, neustále prostě jsou to drobnosti, ať je to sbírání listů na podzim, ať je to schrábání trávy, nebo tamhle vám někde leze plevel, ty lidi musí prostě fungovat jako tým. Takže musí být hodně časově flexibilní všichni. Za prvé, tí, kteří tam... a za druhý prostě nesmí vadit žádná práce, ale musí dělat, protože prostě je to baví, ne že tam chodí projíplatu. A to se nám zatím povedlo, takže vlastně i to se odráží jak na hodnocení těch lidí, tak na tom, jak se u nás cítí. Že tam přejdou prostě za tím klidem. Takovýhle klid prostě jen tak nikde nemáte, ať je to i kvůli tomu okolí, že je tam těch 200 hektarů pozemku po okolí toho statku a nikde nic jiného není. Takže vyhledávají ten klid a to separe, že jsou separovaní někde jinde. Navíc je velká výhoda, že i přes léto, když bude víc lidí, každý apartmán má svůj separátní vchod, lidé se nepotkávají na nějaké chodbě, prostě jsou opravdu odděleni, mají svoje dveře a tak dále. Kolik těch apartmánů tam máte? Momentálně k dispozici máme nějaký 12 apartmánů na pronájem. Když... Ať jsou dvouložnicové, pardon, nebo jednoložnicové. Když, protože samozřejmě jsem koukala na vaše stránky, tak vím, že tam máte ještě jakou speciální složku svatby. Přesně tak. Takže vy jste a... schopni i, i, tam zařídit třeba svatbu takzvaně jako na klíč? Přesně tak. Přesně i takhle to děláme jenom tímto směrem. Zařizujeme vlastně svatby na klíč. Jsme schopni udělat svatbu jak na celém statku. Tak jsme vlastně vytvořili pro tento rok takzvané stanové městečko, kouzelné stanové městečko. Je to 20 stanů, luxusní 20 stanů, které jsou vybavený jak světlem, tak případně nabíječkama a tím nad tím. Takže vy se můžete rozhodnout u nás, že si buď můžete udělat svatbu na statku jako takovém s apartmánama a se vším. Případně, že byste nechtěla být na statku a chtěla byste to více ještě přírodnější. Máme vlastně další udělané místo na stanové městečko, ke kterému vlastně by se dala vždycky přidat nějaká přidaná hodnota z toho statku, ať je to konferenční sál pro případ mokré varianty. Máme opravdu velké, velké konferenční sály až pro 200 lidí, není vůbec problém vlastně ty svatby zařizovat i třeba dvě naraz, protože opravdu tím, že jsme to vytvořili od sebe, tak to funguje. Svatby jsou tam u nás krásné, je to i tím, že máme pohled vlastně, co se týče obřadních míst směrem na ranou. Za ranou nám vlastně zapadá sluníčko, takže je to v tomhle případě absolutně kouzelné. Do toho nám hrajou třeba i ty ovečky. Tím, že je máme naučené takhle, jak máme, není nám problém jen hnat, vypíchat jim košáry někde, nahnat je vždycky i na focení nebo na cokoliv, prostě do prostor, kam si třeba případně řeknou svatebčaně, je to opravdu hezký prostě v tomhle tom případě. Tak v současné době víme, jak to všechno je ohledně těch vládních restrikcí a podobně. Tak ty těstatek statek oblík, který zavřený, nikdo tam není? Nebo co se tam děje teď? Je to tak, vlastně teď pracujeme na nějakých rekonstrukcích a úpravách a budeme doufat, že co nejdřív nás vláda zase pustí, aby jsme se mohli vrátit do normálu. No, no nicméně ty ovečky a ty kravičky se musí dojít bez ohledu na to, jaká, jaká jsou opatření. Tak vyrábíte i v téhle době si? Nevyrábíme, nevyrábíme, samozřejmě fungujeme tak, jak musíme s těma zvířátkama každodenně, ať to dojení nebo cokoliv, ale bohužel nejsme teď konc ve výroby Opravdu plánujeme na toto léto pouze už jenom kurzy a doprodáváme vlastně zbytky goudy a pekolí na tvrdých sírů, které máme vyrobené z minulých let. Takže jak, jak to vidíte do toho budoucna, teď do nejbližšího budoucna? Do nejbližšího budoucna budeme vyrábět čerstvé síry pouze, ne tyhle tvrdé, takže to, co jsem vlastně zmiňoval, ať to budou tvarohy, ať to bude čerstvý sír, případně vlastně nějaký jogurt, protože jsou nenáročné na výrobu, dají se vlastně dělat e, i kapacitně bevíce třeba na snídaně nebo cokoliv, ale hlavně nám to kooperuje s těma kurzama, to je vlastně pro nás prioritní, ale velkou výroba, jako taková je momentálně pozastavena. Já vám moc krát děkuji za vaši návštěvu, děkuji za to, co děláte. No, přeji, ať se to brzy uklidní a pochopitelně přeji co nejvíc spokojených zákazníků. Děkujeme moc. Já vám také přeji, aby vám to tady šlo a šlapalo a měli jste co nejvíc sledovanosti. Děkuji. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byl Michal Zachariáš.